Čau kluci, co se rozsvičujete? Připravujeme se na náš závod bez hranic. Tak tam ještě taky rozsvičit. No můžeš. Schválně mu to stopneme, jo? Tak jo. ...45 sekund. Tohle vůbec není možný. 45 sekund? A to na ostro to umíš ještě rychlejc. Ano, už se mi to párkrát povedlo. Já své hranice překonávám. Zkus to taky. Dobře, no ale 45 sekund. To nemáme šanci. Leda na koloběžce. Nebo na kole. Na mopedu. Dobrá. Hodně. Uvidíme, jestli tvůj čas vydrží. Díky moc. Díky. Díky. Hranici 45 sekund se nám podařilo překonat až na kole. Ukažte i vy, že jste bez hranic. Zúčastněte se na Facebooku Události jsme bez hranic a pomožte tak lékařům bez hranic k dobré věci.